Ten je prý tak úzký, že se tam nevyhnou dva autobusy jedoucí naproti sobě. Část frekventované silnice byla přitom nedávno zrekonstruována zdejší správou silnic. Na situaci si už řidiči oficiálně stěžovali a vše doložili fotkami. Správa silnice ale tvrdí, že je vše podle norem. Takovéto fotografie pořídili sami řidiči autobusů krátce po otevření nově opravené cesty. Aby se tu mohly dva autobusy nebo nákladní vozy minout, musí najet až na krajnici a projet kolem sebe krokem. Hrozí prý přitom, že se krajnice utrhne a autobus se převrátí do příkopu. Ta cesta vlastně užší než bývala ta dřívější. Byli jsme tam i měřit a vycházela v některých místech 4,80 m, což podle norem nám připadá, že asi nesplňuje, co by měla. Podle olomoucké správy silnic je ale cesta téměř stejně široká jako dřív a k žádnému porušení předpisů tu nedošlo. My jsme to dělali podle projektové dokumentace, která vycházela z normy o projektování pozemních komunikací a je to v souladu s normou. Silnice široká něco přes 4 kroky je ale podle řidičů každopádně málo. A ptají se, proč nebyla opravená tak, aby se tu mohla větší auta bezpečně minout. Uražené zrcátko bylo jednou, ale otázka, co bude v zimě, když bude ta cesta ještě užší. A toto je další příklad. Zelený pás a podstatné zúžení nově opravené Prostějovské Plumlovské ulice se nelíbí řidičům, kteří tudy denně projíždějí. Takhle to přesně dopadá, když zavážím pivo. Jakmile to zúžili, tak vlastně takhle to dopadlo. Tož nelíbí se mi to. Když jedem, tak je dost zaparkovaných aut na té zúžené cestě, jak když stojí. Jo. No bude to hezky, no na jaře, jak to začne kvést. Jde přitom o hlavní výpadovku z Prostějova na Plumlov a Boskovice. I tady je ale podle vedení města vše podle norem a v pořádku. Zelený pás prý navíc bude zadržovat vodu a přispěje k ochlazování ulice v létě. Cílem bylo vytvořeno parkovací místa, tu dopravu sklidnit a zbezpečnit, protože ta silnice jako taková v minulých letech působila nikdy jako závodní dráha. Jde prý o nový trend, který v současnosti prosazuje většina měst. Řidičům se ale obecně užší silnice nelíbí a mají obavy ze snížení bezpečnosti. Tomáš Petržela, Televize Prima.